Ahoj, tady Račníš. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u Action, což je výzba z vejce. No a sám jsem zvědavý, co se nám tady dneska odhalí. Že 3, 2, 1. Tak, chodí mi tam nechat i ty skořápky, které tam odpadly. Počkáme chvilinku, až se vajíčko rozprostře. Vy se zatím můžete ladit na to, co vidíte. No, pro mě je dost zajímavý ten výjev ve smyslu, že tu vidím postavu, poskakující postavu, která poskakuje po své hlavě. Jo, tady má svůj nos, tady je poměrně velký, tady má své oko a viděl jsem ji tam jako poskakující se zvukem takového balánu. Ping, ping, ping. A s tím, že vlastně ta postava představuje jakéhosi elementála, kterého jsme nevědomky stvořili k nějakému účelu, přičemž jsme mu nepřiřadili žádný jako časový úsek, od kdy do kdy by měl působit, protože jsme ho stvořili nevědomě. A ty skořápky představují vlastně určitá omezení, která nám to dává. Jo, tím, že jsme ho vytvořili za nějakým účelem, nevěděli jsme o tom, chvíli pro nás pracoval a pak vlastně začal konat takovou, jako, nechci říct neplechu, ale přestal konat pro naše dobro. Vidím tady ženu s dlouhými vlasy a se dvěma štíty, která upaluje a běží, co jí nohy stačí, ale ty štíty, které drží, jsou poměrně jakoby svazující, omezující a ona už vlastně ty štíty ani neví, proč nese. A mně chodí, že ty štíty nese proto, že má dojem, že na ní někdo útočí, ale je to vlastně ten elementál, kterého sama vytvořila a který se tady teď rozlezl jenom jako taková bublina. Tak, pojďme si to přetočit. Je v tom skrytá nějaká moudrost. Moudrost, kterou symbolizuje kozí bratka. Moudrost, která tkví v tom, že jsme udělali tu chybu. My se z ní můžeme nějakým způsobem poučit. Nechodí mi teď tady něco čistit. Že pokud někdo z vás cítí, že tam tahle ta energie je, nebo že to takhle nějak podobně vnímá, možná bude stačit, když se začnete zaobírat ne těma překážkama, ale tou energií, když za ní převezmete odpovědnost, uchopíte ji, zvědomíte ji, aha, tak já jsem udělala tohle, dáte ji působnost a pak to energeticky ošetříte, zabalíte, rozpustíte a hotovo. Koza a sova. Chodíme, že ty tvary se tady nezobrazují náhodně, že jsou to doporučené tvary, do kterých máte toho elementála jakoby zvědomit. Buď do tvaru kozy nebo sovy, to, co je vám bližší. Když tomu dáte tvar, dáte tomu i jméno, můžete to oslovit a můžete s tím pracovat. Znovu to přetočím. Vidím tady plášť. Plášť, který má ta žena přetažený přes záda i přes hlavu. A má tady
nějakou masku obličejovou. Chodí mi, že toto je zbytečný krok. Můj zbytečný krok je to ritualizovat. Já to potřebuji mít srovnaný v hlavě. Tady ťukám tou tyčkou na hlavu, nevím, jestli to slyšíte. Potřebuji to mít srovnaný v hlavě. Jakmile to mám srovnaný v hlavě, pak se ty věci už jenom dějí a nemusím tomu dávat tuhletu rovinu rituálu. Zdá se, že je to potom chyták. Teď úplně cítím, že ty skořápky už tu nemají jako význam. Možná, že i tím, že jsme o tom hovořili, tak se to energeticky dalo do procesu. No a podíváme se, co z toho vlastně vznikne. Co z toho vlastně vznikne jako za situaci, nebo poznání, nebo za výsledek. Jo, já tady vidím osobu, která se vlastně natahuje a chytá toho elementála. To není, že bych já fyzicky toho elementála chytal, ale je to jako kdyby z krtěčiny vystrčil hlavu krtek a já ho chytil. Vlastně se mi to podařilo. Takže v tomhle tom je určitý úspěch. Nemusím se teda bát nějakých dalších negativních dopadů. Přetočíme. Ano, máme tady potvrzenou moudrost toho poznání. Máme tady symbol želvy, máme tady krunýř a hlavu, kterou želva vystrkuje. A zajímavé je, že želva sleduje jakéhosi ptáka, který vyluzuje zvuk, skřek. Možná moudrostí celé té situace je ještě najít nějaký svůj osobní zvuk. Jako když udělám tento zvuk, znamená to, že celé moje duchovní prostředí, za které mám odpovědnost, se vysvobodí z nějaké zátěže nebo z bytostí, které jsem tam nevědomky vytvořil. Takže najdu svůj osobní zvuk. Když tento osobní zvuk vyloudím, můj duchovní prostor, za který mám odpovědnost, se vyčistí od nižších energií nebo energií, které jsou nepracují pro mě. Jednoduše řečeno. Teď tady vnímám hodně to vajíčko, které je vlastně průzračné. Chodíme, že já vlastně tento prostor vyčistím do průzračnosti. Tečka. A nemám tam žádnou pochybnost. A na závěr. Tahne moji pozornost tato bublinka, která z mého úhlu pohledu je velmi duhová. A chodí mi tam duhové vědomí, chodí mi tam duha Merkaby. Je to možné ještě ošetřit, jako energii třeba kněží řádu Melchizedeka. A nebo si budu vizualizovat duhu, kterou vyplním celý ten svůj duchovní prostor. Jo, mám tady vyčištěno do průzračna a já ho teď vyplním duhovými barvami. Tím se to všechno dočistí. Takže tak, přátelé, takhle vyjevilo vajíčko. Zajímavý, co? Kdo by to byl řekl? No, asi máte trošičku začít duchovně makat, vyčistit si svoje energetické pole, pořád nechtít, aby to někdo za vás udělal, tak šup, šup, makejte. No já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.